Dobrý den. Dnes se nacházíme v krásné lokalitě blízko okolních lesů, a to v lesní čtvrti na ulici Slovenské. A tady pro vás mám ke koupi baťovský půldomek se zastavenou plochou 37 metrů čtverečních, který, a to je důležité, leží na pozemku v osobním vlastnictví a velikosti 340 metrů čtverečních. Je zde také možnost rozšíření domu o přístavbu, například, jak to vidíme, u sousedních domů. Přízemí domu je v udržovaném stavu, v domě se stále bydlí a topí. Je zde koupelna s vanou, obývací pokoj a kuchyně. V druhém nadzemním podlaží proběhla rekonstrukce omítek a elektroinstalace. Tady jsou dva samostatné neprůchozí pokoje, jeden menší o velikosti 11 metrů čtverečních a druhý pokoj o velikosti 17 metrů čtverečních. Dům je z velké části podsklepený a najdeme zde jak pracovnu, úložný prostor, tak plynový kotel. Jak sami vidíte, dům je z části zateplený a také zde proběhla výměna dřevěných oken za plastové. Tak pokud chcete bydlet v krásné lokalitě v blízkosti lesa, tak volejte, pište a já se s vámi na nemovitost rád podívám. Mějte pěkný den.